Takže čau, já jsem Kika. Já jsem Kika. Takže vítám vás u Kakako Kiki. Jsem si rozmluvit, víte. Vítám vás u dnešního druhého videa, které už asi točíme po 50 tady s Nikolkou, protože se to vždycky nějak zkazí. Takže doufám, že to tady nikdo se neskazí. Jak já? Protože já ji taky zkazila. Nechci to vypínat to video, jo? Takže nechci jako první, takže. Pravda. Líbali jste se? Jo, líbila jsem se. Nechci se neumí líbat, víte. Jasný. Jo a jestli to chce někdo naučit, tak na Facebooku jsme Kiki a Niky, tak to tam napište hnedka do komentáři, že jí to chcete naučit. A nebo kdybyste chtěli báli, že si budete náhodou před Kiki, tak já jsem princeznička, jo? A to je Kiki, ať to nejde jenom na mě. Jo, ať to nejde jenom na ní. Hej, Blacku! To jsou moje klíče. Máme tady čoklíka, vajíčka. Tvůj čoklík. Její čoklík. Láska její největší, toho miluje, víte, ona jsem totiž chodí. Ano, to je právě to, co miluji. Ano, to je právě to, co milujem. No. Počkejte, já jsem chtěla, jo, úkol, že? Udělejte si jedné kolečko kolem sebe, nebo kolem stromu, nebo křakovu, nebo kolem něčeho. A nebo skakejte žabky. Tak lepší asi skakat žaby, takže Nikolko, pojď sem, postav se. A začíná Nikolka. Nikolka bude skakat ze psem žaby. Já chci běhat. Žábky. Já chci běhat. Tak běhej. Dobře, tak já chci běhat, ale já se uběru běhnout bez psa, jelikož já nemoc drží. Můžu? Běž? Dobře, go! Leku, běž, go! Šupej, běž! Já jsem poběhla. Jdeš to normálně. Jo, tak jdeme dělat hopí, takže hopí, počkej, jak si skaču žábky. Podrž to. Počkej. Tak. Jaké? Hopa. Dobrý, mám dost. Promiňte, dneska jsme trošku retardované. No, budem stát. Dneska trošku. Retard. Já budu stát? Stát. A neboli ruka, jako já jsem si tak podložila ruku. Já ti budu dělat. Super. Takže OK. Tak ne. Jako my se pořád posouváme dál, tak kde budeme potom tam s nebo. No, takže další Niky. Úkol. Řekněte vaši nejoblíbenější atrakci na pouti. Jakože asi nejoblíbenější kolotoč, což je lavice. Od dneška lavice. A nebo centrifuga, ta je úplně dobrá. Najmám že některých těho lidí budou. Jo, úplně. A hlavně pojedeme do Dobré. Nevím, kdy to bude, to mě teďka moc nezajímá, ale asi se s Nikčou trošku potočíme na kladině, co Nikčo? Tam se asi trošku pobijeme, ale OK. Jestli tam vůbec bude. On tam je vždycky. No, dá se dát, že vždycky ne. Třeba tady taky teďka jsou kolotoče, sedíme hnedka naproti nich. A vždycky tady bývala centrifuga, a teď tady není, takže ne. Pravdu. Pravdu? Ne. Proč jsi vypínala ten mobil? Musím ho zase zapnout, počkejte. Kouříte? Nekouřím, ne. Kouřila jsem kdysi, ale už ne. A nezdravě, ale nezdravě, děkuju. Za pochopení? Ano, přesně. Jo, už to, že? To bylo... Ty vole, má se tady napsaný. Jo, ale já jsem tady měla jeden úkol a já nevím, jaký to bylo. Zítra vám natočíme ještě video jedno, pokud ho budete chtít. Tak dneska tam chceme mít aspoň 20 lajků. Dokud ho budeme mít, tak vám zítra natočíme na nějakém pomalejším kolo. Na nějakém pomalejším kolo.
Mluv. Skakaj si do té řeči. Já mám psat, vole. Dívejte, vždycky musí skakat nejče do řeči, vždycky. Ale já mám psat. A furt, vidíte, furt mele. Já vole. Zbiju, Nikolo. Já jenom. Dobrý. Takže zítra, pokud budete chtít, tak vám natočíme na nějakém pomalejším kolotoči video, což tam asi žádný pomalejší není. Jaj, tam jde Anetka. Leda tak malý. Leda tak malý. tady. Řetiskáč. Jde tady naše taková trošku starší kamarádka, že? No, Anetka. No, takže Nikča, to je Jo, pozdravím ve videjku, takže ahoj. Čau. Ahoj Anet. Čau, Anet. Vám to slyší, čau, vy se vás vám nepoznala, ty jo. Jo. Fakt? Také kočky, kdo tam sedí. Vy se točíte? Na YouTube. To je váš ten youtuberský kanál? Jo. Musíte mi dát, jak vám to můžu lajkovat. Jo. No, Niky, čteš? Ty čteš? Ne, čteš ty? Ne, já jsem četla videjku a to pozdrav a to. Tak pravda, mi to nejde číst, takovou, já nevím číst. A ten náčí. Vy se máte? Jo, fajn. dobře. Jo. Musíte se dívat do toho. Jo, můžeme. A dáme holkám 5 peprných otázek, hej? Tak přijde se na Anetku. Tak, co bychom jim dali? Tak jo. Tak Anetka něco vymyslí. Vlek to ani štěká. Vlček má nápad. Jaký trapas dneska? Ne, dneska trapas nebyl. Hej, vůbec. Dneska takové trapas trošku takové menší. Ne, nebyl dneska vlastně. Jo, byl tam s tím Michalem, jak jsme tam šli. Do toho KFCčka, jak jsme šli. A jak jsem byla o to pítí. Jo, to. Dneska jste nejezdili na wakeboardu? Ne, dneska jsme byli na kolotočích. Na lavici. Jezeko. 25 korun, nevím, kolotoč to je levný. No, vidíte, tady To je musíte levné? přijít, to je levné. Jo. Já si pamatuju, 25 tak jak korun, jsem byla, to tak není stálo drahý. 60 korun. Teď to udělej. A ten už nemůže. Další 3 otázky budou zítra. Na stejném místě? Jo, my tady budeme točit, nebo na kolotočích. Ale ne, zítra to nebudu. Si dám srandu. Pojďte mi potom, Anetka, se sem mrknout. Jo, Čau. tak Anetka už jde, takže Anetka se pozdraví. Anetka takový náš trochu blázen. Takže už můžu číst. Takže... To je hrozný člověk, ten. Takže... Úkol. Kde se lekl? Já jsem se lekla a Já já jsem zvěkla. Takže úkol. Ne, počkej, pravda. Jo. Hej, tak pravda je moukou. Pravda. Hej, řekněte pravdu, když jste začali točit první video. První video jsme točili asi minulou neděli. A dali jsme to v pondělí na Facebook, protože jsme to nestihli. Na Facebook? Na YouTube. My s Anetky vůbec nemůžeme. Anetka je takový náš trošku šášek. Taková naše druhá maminka. Taková nás vždycky hlídala a jí nás vykrmovala gulášem, sladkostma. Všechno možné. Ne, to vždycky rozmazlovala. Jo. Vím, že to je takové trošku předčasně, to vám asi řekneme v posledním videu potom, jakože ne úplně v posledním, ale asi o prázdninách moc videí nebude, protože já jedu pryč, já jedu do Řecka. A já pojedu do Brna s kamarády a... Nikča jakože tady někdy přijede asi možná, takže někdy to video zkusíme natočit o prázdninách, ale... Já to pokusím točit, když tak to video sama, ne? A ty zkusím. No právě to bychom se museli dohodnout, která bude točit, No, nemůžeme jednou točit. já, to. jednou ty. Jo, takže třeba příští třeba já nemůžu, já jsem to směru rozesmátla, tady v uši. My se potom domluvíme.
my vám to potom řekneme, protože teďka to je předčasné, řekne, že bude točit Nikča nebude moc a pak zase nebudu moc točit a nebudou žádné videa, takže se nemůžeme ještě ani domlouvat. Blacku, vypadni! Black je takový náš lízač, tak teďka poslední už tam máme úkol a potom už pravdu, takže teďka úkol a potom už pravdu Niky poslední. Úkol dělej. Já jsem už vykreslat. Super, já to přečtu mi to. Líbejte se se svojí rukou. Moje ruka se neumí líbat, ale dobře ukážu vám to, takže Blacku! Není do závěru, jestli kesa. Nikčo, pojď. Pořádně, pojď, Niky, pojď. Ne, já mám trochu špinavější. Takže pravda. Budou další videa. Je to tam napsané, že jo? Jo, budou další videa. Ano, budou, pokud budete chtít. Ovšem musíte mít trošku větší. Musíme mít trochu větší snadno. Takže dokud se vám to bude líbit, tak zítra natočíme další video. Akorát ne na kladině, ani na lavici, protože to by nás asi zabilo tam točit video. Ale zkusíme to. Na to ne. Já nechci Ještě to vyletí. my máme to strašně drahé mobily, takže teďka třeba točíme na strašně drahý mobil, obrovský. iPhone. Akorát se nám trošku rozbíla přední kamera, jak jsme s tím trošku spíše, Nikolko. Jen maličko. Blacku! Blacku, já mě chci být v záběru, tak pojď Blacku, bude v záběru, pojď Blacku. Auto, bolí. Takže pokud chcete příští video, tak dejte like a zítra ho budete mít buď na nějaké kolotoči, nebo vám nebo na video. Zítra to musíme natočit, protože v pondělí už tady ty kolotoče ani možná nebudou, to nevíme. Myslím, že to ještě budou, ale to už nám asi ty peníze nedají. A nebo se může něco stát, že jo, tak to tam může jezit. Třeba ten naš oblíbený. Hele, oni tam jsou, Jo, protože do Dobre to pojede a Dobra má strašně krachy, strašně se do ní blbě jezdí, strašně jsou vždycky buď vykolejí vlak, nebo autobusy mají zpoždění, kamiony tam neprojedou, takže oni můžou odjet třeba i o týden jako dříve, než by měli, takže vlastně nevíme, jak to můžeme natočit, takže jo, my musíme už domů, jsme už docela dlouho venku. Ano, zepsem, venku jsme byli dneska tak trošku krátko, ale on to skočil. Jo, takže čau a doufám, že tady tohle video bude mít aspoň 20 lajků, aby jsme mohli zítra točit další video. Jo, takže ahoj. Dobré, a už jdeme.